Společnost Havex Auto, která je autorizovaným dílerem osobních vozů Škoda, otevřela nově rekonstruovaný autosalon. Moderní a reprezentativní budova se nachází na stejném místě jako ta předchozí, na Průmyslové ulici v Kosmonosích. Modernizace probíhala bez přerušení služeb zákazníkům. Šli jsme tou variantou, že jsme kompletně zbourali celou přední část provozovny, celý showroom. Prodejní týmy jsme přestěhovali do mobilních buněk, znamenalo to určité omezení pro zákazníky. Měli jsme obavy, nakonec se ukázalo, že zákazníci toto akceptovali, chápali ty kroky a v podstatě ten provoz tržby a ziskovost zůstalo nepřerušeno. Slavnostní otevření probíhalo ve zcela novém showroomu. Ten je srdcem celého autosalonu a také nejdůležitějším komunikačním prostorem se zákazníkem. Základní filozofie showroomu je interakce, je to v podstatě jeden velký open space, ve kterém krom prostoru recepce, odpočinkové zóny, dětského koutku, v podstatě ta interaktivita mezi prodejcem a tím klientem je mnohem větší. Samozřejmě dle požadavků Škody Auto je vybaven i konfigurátorem. Obecně všechny ty prvky, komunikační prostředí má směřovat k tomu, aby jsme opravdu k tomu zákazníkovi byli blíž. Vynaložené úsilí pozitivně ohodnotili i zástupci českého výrobce automobilů. Nový autosalon při slavnostním otevření navštívili člen představenstva společnosti Škoda Auto Werner Eichhorn a vedoucí importér Škoda Auto Česká republika Luboš Vlček. Společnost Havex Auto tak potvrdila, že právě patří k nejlepším prodejcům automobilům Škoda v České republice.